Že jsou šance, ale nejsou góly. Tohle je nádherný dárek pro vás. Jo, je to pěkný, já jsem zvyklý na ten důležitý zápas, ale jedeme dál, ještě budou dva důležitý zápasy, doufám, že ještě taky vyhrajeme a teď jsme na koni, vlastně já jsem proti jednomu z našich týmů tady, takže udělali jsme super zápas a jsme na to rádi a jen doufám takhle pokračovat. Byla doslova krádež, jak jste jim tam sebral na poslední minutě. To jo, někdy taky, někdy máte šance něco před turnaj a někdy vlastně seberete bůh z ničeho a dáte gól, no, takže někdy to taky se stává a já jsem za to rád. No. A ta koncovka taky vyšla dokonale? No, vyšla taky super, já jsem tam chtěl podíkovat, aby jsem viděl, že půjde dolů, tak vyšlo to úplně super. No. Jaký byl plán pro ten zápas? Byli jste hodně aktivně, nutili jste chybám v rozehrávce? To jo, já si myslím, že mi to vůbec nečekali, no, my jsme mysleli, že budeme stát vzadu a my jsme napadali hodně a oni vůbec nevěděli asi, co má dělat první třetinu a měli jsme z toho hodně breaků, potom Madričně taky a měli jsme tam hodně šancí a škoda jsme dali gól na 4-1, ale takhle to taky super. No. Bylo to pro vás těžká rána, ty dva góly na přelomu druhé a třetí třetiny, když jste přišli o náskok? Jo, hlavně ten gól do šatny, no, ten mrzel a škoda jsme neuhráli 3-1, ale jak říkám, no, nakonec jsme to utečili, se ukázala velká síla týmu a Koubek chytal výborně jako celý turnaj a já doufám, že takhle půjdeme dál. A nakonec životní gól? Tak asi jeden z takových velkých, no, a já jsem za to rád a doufám, že to budu pokračovat. Tak ještě přijdou další góly, díky. Doufám, že jo, díky moc.